Takže čuli, já vás vítám dalšího videa, dneska hrajeme v Minecraft Skywars. A tohle je první díl, natočím i druhý. Ale dneska to bude takový krátký video. Jasný. Bereme všechno. Tohle si dáme, tohle a tohle. OK. Nemám zatím nic dobrýho. Jasný, tam by jsem se hned zabil. Jasný, tam radši nepůjdu. Počkat, tady není nějaká šestka. No, není. Ale sorry, že to mám v té slovenčině, protože musí to být takhle. Nevím, proč to tak musí být. Tak, ale aspoň, že je to Minecraft Skywars. Počkat, nebyla tam česka? Ne, to se mi zdálo. Tadyhle. Co je? Česka. Další bloky. Nic nový. Musím se leknout. Rychle. No, skáč. Rychle. Skáč, kámo. Ne. Počkat, mám bloky. Tak tohle bylo jediný štěstí. Já teďka nevím, kam jsem. Počkat. Co děláte prdel? Já jsem mohl rovnou. Tadyhle jsem rovnou si mohl postavit cestu. Já jsem debil. Já se obojím. Doufám, že se nezabiju. OK, lidi. Ne! OK, lidi. Zemřel jsem. A teďka bych jsem rád ukončil video, tak. A nebojte se, bude i druhý díl, tak se nemusíte bát. Tak teďka bych jsem rád ukončil video, tak čus.